Tak, dneska je sobota, je 12. hodina, my se nacházíme tady v Petrohradu a za mnou se nachází Petrohradská pouť. Pojďme se spolu podívat na atrakci, jdeme teda na to. Tady můžete vidět koníky, projížďka na koníkách, kousek od kolotočů. Tady když projdeme, no tak jsem mohl ještě trošku dál. Nevadí, tady můžeme asi vidět pár stánků. Je 12. hodina, je tu méně lidí, jelikož šli všichni na oběd. Tak a teď musím najít tu díru. Tady je ta díra mezi ploty. Tak. A tady jsou první atrakce. Já myslím, že pokaždé tady chodím. Teď si to projdu. Co tu je nového. A jako každým rokem jsou to hlavně ty stejné atrakce, ale něco možná nového to bude. Pojďme se spolu podívat teda. Tady můžeme vidět skakací hrad. Horskou dráhu Wild Wave. Hlavitý jumper. Rybolov. Dětskou mládež. Zadání. Nafukovací žralok. Strašidelný monster kráslo. Já vás vůbec dám tady může vidět je skvělíčkový kolotoč. Tady může vidět dvě pevnice a herní automaty. Naproti mě je autodrom. Tady je taková ta zóna pro děti. Tady může vidět dětskou mládež. Rybolov. Jestli skakací hrad. Žraloka. A virtuální realitu. Tady můžeme vidět ještě pár automatů. Tak, teď se vracíme zpátky po té cestě. Tady jsou stánky. A tady, když už zahneme za chvilku doleva, je nás čeká poslední plac s atrakcemi.
Cesar. Bungee trampoliny a za ní Top Scan. Tady mi řekl, že to jsou nové herní automaty, co jsem ještě neviděl. To je na ty mince, ne? Jo. Já bych si zahrál. Autodrom, ale bohužel já musím ještě na jednu akci. Tady může vidět děcko má. Takhle vypadá ale to Petřovská poušť. Já utíkám ještě na oběd domů a uvidíme se ve Frýsku. Takže odtud teda vše.